for broken hearted. No silent prayer for the faith departed. I'm gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice. I shut it out loud. It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. As Frankie said, I did it my way. I just want to live while I'm alive. Who stood their ground? Oh, Tommy and Gina, who never backed down. Tomorrow's getting harder, make no mistake. You're lucky, David, but you'll have to make your own breaks. It's my life. Takže první bouřka za náma, přežili jsme, ale Luke hledá na jeho suprovém radaru další informace o tom, co se bude dít nebo nebude. A říká, že to nevypadá dobře. Jak to, Luke, vypadá? Má přijít ještě další déšť. Bouřka už ne, ale déšť. Náš plac, kde chytáme, je tu krásně. Proměnlivě oblačno, občas vlhko. Jde vidět, že se tady Luke pokoušel o nějaký taneční kráce. A ty škurňa klouzala to. A teď už je nějakou tu rybu. Hej, gáčky! Vy máte záchranné vesty! Asi to bude pruser, už mi to teče durch. O kurva. Jsme připraveni, ale... Na to asi ne. Jestli přibude voda, v prdeli, utopíme to pruty. Ale my se odstáváme. Thank you.
Luke usoudil, že kdo bude ležet, tak bude on a ne koule ve vodě. A doufejme, že ještě něco přijde a když ne, tak třeba kolem té čtvrtý hodiny raní. Takže zatím zar. Vandráka je v hajíčku, ne?